Ahojte lidi, přes našeho dalšího videa jsme tady s Lukem. A teďka tady jdeme na proskoumávačku. Total, Luke, pozdrav. Monty, dnes. My tady máme našeho psa, který tam s náma nejde. Ale teďka jdeme dovnitř. Luke, pojď, pojď. Luke, Monty, ne, Monty, ty nesmíš. Lidi, já se poseru. Ty vole, tam je plyšák. Kurva, já se bojím. To je zlu, lidi. Odebírejte tyhle videa. A jestli chcete další videa, tak dávejte lajky, zvonečky a odběry hlavně. Jdem do kuchyně. Vole, tady je sklad, vole, tam nejdem, vole. Vole, kuchyň. Kurva, kuchyň. Do píče. Tady čumta, lidi, tady je, jsou tu, je. A plot, tady rozbitej to. Čumta lidi, to by se ukradli. Ty pičo, do skříně nejdem, kurva. To nejdem do sklepa, jo. Lidi, sem dol, tam nejdem, vole, tam nejdem. Do těch dveří tam bude. Jakože na konci konec. Oši, nechceš na budu? Tady jste na budu. Lidi, co tady je, vole? Tam je záchod. Tam někdo byl. Počkej, Luky, počkej tady, čekej, stůj. Budeme se tam podívat. Lidi, teďka už konec. Budeme se tam příště podívat. Příště bude další proskoumačka, dávajte hodně lajků. Odběru. Hodně lajků, odběru a těšte se na další proskoumávačky. Čus.